Známá fráze z románu 1984. Fiktivní postava z pera anglického spisovatele George Orwella se dnes používá jako obecné označení pro vládní špehování, odposlechy a podobná narušení soukromí. Přízrak Velkého bratra se minulý týden znovu vrátil. Jaká je přípustná hranice špehování? Americký monitorovací program PRISM, na který poukázal Ed Snowden, rozvířil emoce nejen v Americe, ale i v Hongkongu a v Číně. A nejen proto, že se tam bývalý technik CIA ukrývá, ale hlavně proto, že špehovací program americké vlády měl údajně na mužce i tamní civilisty, univerzity, studenty a podnikatelské kruhy. Déle než týden jedné z největších afér posledních let ukázal, že tahle, na rozdíl od mnohých jiných, jen tak nezmizí. Spojuje vždy atraktivní špionáž, týká se samé podstaty americké společnosti, zasahuje do zahraničí. A emoce, ty v posledních dnech spíš rostly, než by opadávaly. I když neděláte nic špatného, tak jste nahráván. Skladovací kapacity těchto systémů se každým rokem zvětšují. Dostává se to do bodu, že nemusíte dělat nic špatného. Stačí, abyste se jednou dostali do nějakého podezření, třeba nějakým omylem. Pak se můžou vrátit v čase a zkontrolovat jakékoliv rozhodnutí, které jste kdy učinil. Kamaráda, s kterým jste někdy něco probíral. Tenhle program neútočí na nevinné Američany žádným způsobem, žádnou formou. Tyhle programy pomáhají tomu, aby byla Amerika v bezpečí, zlepšili naší schopnost jít po teroristech, kteří chtějí Američanům ublížit. Nikdo nemůže pochybovat o tom, že Snowden je zrádce Spojených států a že by měl být plně potrestán podle práva. Je to člověk, který dokáže udělat neuvěřitelný dojem. Promyslel si to, uvažoval o tom několik let. Není zbrklý, není to uspěchané rozhodnutí. Tato odhalení způsobila značné škody naší zemi i naší bezpečnosti. Děláme všechno proto, aby se tato osoba mohla ze svých činů zodpovídat. Je to předmětem probíhajícího vyšetřování, takže se k jeho podrobnostem nemůžeme veřejně vyjadřovat. Myslím, že jasnou povinností každého novináře a každého občana, když slyší amerického představitele, jak říká, tenhle článek ohrožuje naši národní bezpečnost, aby žádal podrobnosti, aby se ptal, v čem konkrétně ohrozil národní bezpečnost. Snowden, někteří říkají, že je hrdina. Porušil zákon. Ve Spojených státech máme zákony, které upravují, když chce někdo informovat o nepravostech. Měl zvednout ruku, jít za odpovědnými. Zákon by ho chránil. Ale on si zvolil Čínu. Zemi, která na nás každý den útočí svými hackery a krade americká obchodní data za miliardy dolarů. Shromažďuje Národní bezpečnostní agentura jakýkoliv druh dat týkající se milionů nebo stovek milionů Američanů? Ne, pane. Nevědomně. Odpověděl jsem nejvíc pravdivým nebo nejméně nepravdivým způsobem, když jsem řekl ne. Clapper tu je už dlouho, je to mimořádně oddaný voják a to je, myslím, kus té tragédie. Tihle chlapi, kteří se pokouší ochránit Ameriku, Američanům záměrně nelžou. Největší strach, který mám ohledně dopadu na Ameriku po těchto odhaleních, je ten, že nic nezmění. Média Edwarda Snowdena označují za takzvaného whistleblowera, člověka, který vědom si rizika veřejně upozorní na přestupování zákona nebo jednání proti jeho duchu, a to ve vládní nebo i soukromé sféře. Odpískat nepravosti, nečistou hru nebo faul proti morálce. Whistleblower má přístup k informacím a rozhodne se je zveřejnit. Značka na vlastní nebezpečí. That moral compass allows them to make decisions to challenge wrongful conduct, perhaps in circumstances where everybody around them says that the conduct is okay and that they should ignore it. Lehké zapískání může způsobit vichřici. Nenadarmo zvolil časopis Time whistleblowery osobnostmi roku. Mezi nejvýznamnější patří zástupce ředitele FBI William Mark Feld, známý pod přezdívkou Hluboké hrdlo. Tehdy ještě anonymně navedl novináře na to, že odposlechy v sídle demokratů v roce 1972 namontovali pracovníci republikánského prezidenta Richarda Nixona. What we found is
that his White House became to a remarkable extent a criminal enterprise. Nixon nakonec aféru Watergate neustál. I podle další kauzy natočil Hollywood úspěšný film Insider. Jeffrey Wigand prozradil, že tabáková společnost, pro kterou pracoval, záměrně přidává do cigaret karcinogenní látky zvyšující závislost. Zapískal třeba i americký vojenský analytik Daniel Ellsberg. Tisku předal tajnou zprávu Pentagonu o válce ve Vietnamu. O záměrné manipulaci veřejností. Nebo o tom, že zoufalou akci držel při životě strach z ponížení způsobeného prohrou. There has been no more significant disclosure in the history of our country, and I'll include the Pentagon Papers in that, or the more recent revelations, say, by Bradley Manning. Bradley Manning stojí před soudem za to, že serveru WikiLeaks poskytl kromě diplomatické pošty třeba i utajovaná videa americké armády z roku 2007. Posádka vrtulníku Apache v Bagdádu vyhodnotila skupinu mužů, ve které byli i 2 novináři, jako podezřelou. Stíhání hrozí i zakladateli serveru WikiLeaks Julianu Assangeovi. Ten se už rok skrývá na ekvádorské ambasádě v Londýně. They usually underestimate the government's anger and how far it will use the power of the executive branch to unleash on you. Pokračování příběhu Edwarda Snowdena se teprve píše. Zapískal a teď se skrývá před bouří. Dana Zlatohlávková, Česká televize.